And we are here. Dámy a pánové, tato dvojice v tomto pořadu byla velmi chtěná. My jsme se o to snažili spoustu let, ale ono to nešlo. A pak jsme zjistili, proč. Kuba nechtěl. Každopádně jsme tady, vítáme vás, Mixer Live se rozjíždí. Jsem si to rozmyslel, já nerad vysílám s mladším člověkem, který má mnoho úspěchů. Většinou se vybírám ty slabší kusy a tentokrát teda Vojta Drahop koupil a Koťák vás zdraví. Přátelé, co tady pro vás dneska máme? My se budeme dneska hodně povídat. Jestli máte rádi takový ty povídací díly, které jsou proložený kvalitní hudbou, tak jste na správném místě. Je to tak, dneska dorazí člověk, který má na svém hrobu spoustu témat, do kterých se můžeme opřít. Ale jedno konkrétní je... Do kterých se můžeme zasunout, do těch témat. Já to nechtěl říct takhle úplně. A chtěl bych říct, a počkej, ještě neprozrazuj. Já bych chtěl říct, že to je člověk, který má příjmení Lee. Teoreticky to může být Bruce Lee. Nebo... Jo, takhle, už je známá ta fotka. Je ano, to Daisy Lee. Je to Daisy Lee. Přátelé, dneska se nám trošku někomu můžou i splnit nějaký sny o tom, že já třeba potkám prvního člověka, který je v dospělých filmech. Nebo byla, ona byla zainteresována do svých filmů, ale teď prošla takovou transformací, díky který si změnila život. A o tom budeme povídat. To je obecně taková věc, která mě zajímá. Proč se vlastně říká filmy pro dospělé? Oppenheimer je taky film pro dospělé, nebo není? Je. Tak jaký je rozdíl mezi filmy pro dospělé, kde hraje Daisy Lee a kde hraje Robert Downey Jr.? To jsou tam dvě úplně jiné atomovky v tom filmu. Oh, tak to bude třeskuté téma, dámy a pánové. Zároveň bychom chtěli poděkovat za občerstvení, protože tady opět máme ano. Starbucks. Vy dneska budete moci získat voucher na 300 korun, když správně tipnete. No, co má koťák v kelímku? U mě je to jasný, já jsem ice tea, já prostě nepiju nic jiného, ale ty. Je to tekuté no, a přesně. Také je to ledové, ale víc nápověd nedostanete. Děkujeme moc. Taky samozřejmě budeme hrát na přání, ale taky budeme hrát o lístky na o merch k filmu Nikdy neříkej nikdy, což je novinka, na kterou jsem byl teď pozván, byla premiéra. Jestli se nepletu, hraje tam Hanka Holišová a Ondřej Sokol. A mě nikdo nepozval. Děkuji. Ale taky tady pro vás máme, vidíme se na očku, takže nám můžete psát, co chcete, abychom vám zahráli. A my, když budeme v dobrém rozpoložení s Vojtou, což dneska... Jsme! Tak vám to zahrajeme. Takže teď už si dáme první ukázečku. Ahoj, zahrajte, prosím. Ha, to je novinka. Rumalandia, Jan Bendík, Rytmus, moc děkujeme, Klára. Tohle je teda velká šleha. Buďte s náma dneska. Tak přátelé, to, na co jsme vás lákali minimálně hodinu s Vojtou, je právě tady náš speciální host. Daisy Lee. Ahoj. Ahoj. Ahoj Karolíno. Ahoj. Jak se dneska máš? Výborně, jsem trošku nervózní. Z nás? No, tak tady z toho rozhovoru. No počkej, já teď jako co tak jako jsem si dělal rešerši, tak ty jsi teď úplně všude. Jakože podle mě, samozřejmě i díky tomu, o čem si budeme povídat dneska, tak ty musíš mít jako nabito rozhovorama a podcastama, ne? Jo, já vždycky mám stres, když to mám jako docela často. No. Jo, no jasně, no. No, do toho se dostaneme, to všechno v pohodě. Když bychom, aby jsme si to tak nevystřílili všechny vstupy v rámci toho začátku, tak když by si měla zrekapitulovat vlastně svůj dosavadní kariéru, tak v jakém období začínala? A proč vlastně? Třeba pro ty lidi, co to ještě neměli možnost slyšet z podcastu. Tak vlastně začínala v 18 letech a začala jsem kvůli tomu, že jsem neměla vlastně peníze, máma mě vlastně vyhodila, jsem teda utekla, ale pak už mě chtěla pustit domů a neměla jsem na výběr, takže jsem vlastně začala o rychlých peněz, abych měla hodně peněz a rychle. Zároveň jsem odešla ze školy, takže jsem neměla prostě na výběr, no, ale pak jsem vlastně postupem času zjistila, že to vlastně vůbec jsem já celou dobu. Že celou dobu, co to dělám, tak jsem vlastně byla úplně ztracená, nešťastná. Jo. Aha. No, samozřejmě pro většinu lidí asi ví, ale ty jsi točila filmy pro dospělé. A teď je točíš aktuálně ještě už nebo vůbec? Už jsi s tím sekla? Akorát dělám produkci, ale to spíš jako organizuju natáčení pro televizi. Jasně. Jedinou erotickou, co máme. Hezky. Cože? To já nevím, nevíte, právě proč ne? Nemám. To jsem si totiž kupovat. Aha, je takhle. Nemáme peníze, Kubíne, proto. Rozumím. Každopádně. Je to drahý? To já nevím. Takže od tvých, jestli dobře počítám, 17 až 25, 26 si to točila? Je mi 25, takže jsem to vlastně ještě donedávna točila. Jako mi už bude 26. Teď ti bude 26. No a to období teda samozřejmě jasně, něco tě na tom štvalo, ale nespomínáš na to jenom jako na nějaký peklo, ale určitě tam byly nějaký situace, které třeba... Je na tom něco, co tě na tom jako bavilo, nebo jak jsi už třeba na to zvykla, tak na co se těšila? Tak mě bavilo se předvádět před kamerou vždycky. To si myslím, že musíš mít v sobě, no jasně. No, já jsem si to jako nějakým způsobem jako potřebovala, tak už to mám docela dost. No, takže já ten sex to bylo jako úplně poslední, co mě na tom bavilo, já jsem to upřímně nesnášela. To právě si chci, jako, nevíš, jestli jako, si to užíváš i po téhle stránce, podle mě ne. No jako tak v soukromí, jo? V soukromí, jasně. Ale na těch scénách nikdy já v sobě jenom něco cítím a můžu mít třeba velký
to úplně nenávidím. To, já mám prostě k tomu potřebu emoce, nějakou chemii. Takže já jsem prostě jenom cítila. Lásku. Přesně tak. Teď já jsem prostě vždycky cítila v sobě něco a všechno jsem jako hrála. Což je, ale promiň, ptej se ty a taky. Já jsem hodně. No ne, mě tak jako zajímá, když se pomaličku po sobě dostaneme jakoby k tomu přerodu jako takovýmu. Znamená to, že třeba ten tvůj přerod teďka bude znamenat i to, že jak je to s tou mamkou? Chceš nám to říct? Tak s mamou stále nejsme v kontaktu, ani jako asi nebudeme, už o to ani nestojím. Furt je to, já si nekomunikuju vlastně od 18. Není to škoda, že možná třeba teď, když přichází ten přerod, že by. Ne. Tak já si myslím, že to je její rozhodnutí a ona má ještě další 3 děti, vidím, že mě nemá ráda, že se mě nezajímá vidět, dělá mě to z baráku, to si myslím, že není normální. To rozhodně není, ale každopádně pojďme od těch trošku smutnějších témat pro to veselý, protože já si myslím, že to je pro tebe veselá vzpomínka. Teď jsme viděli tvůj Instagram, profilová fotka je s určitým šamanem. Kdo to je ten týpek? Tak čím si zasloužil být na profilové fotografii s tebou? Tak protože jsem, vlastně to je jeden z mých učitelů, jmenuje se Luis, že je v Ekvádoru v džungli. To ten vlastně, to byl můj učitel jako naposledy, já jsem měla už 3. Mm-hmm. 2 z Ekvádoru, 1 z Peru a to vlastně byl takový můj nejsilnější poslední ceremonie, který jsem si vlastně prožila s ním. On mě očišťoval všech negativních energií, hodně mi pomohl v té mojí cestě, zpíval mi a tak. Wow. Já když jsem totiž koukal na ty tvoje kolečka, tak než se vlastně dostala do Peru, tak když se teďka podíváme do detailu toho Instagramu jako takovýho, tak ty tam máš vlastně i Ekvádor, co jaký další státy tam byly? Ještě Peru. Aha. Ale já jsem se teda upřímně našla jako v tom Ekvádoru. Já jsem hned, jak jsem tam přijela, tak jsem prostě cítila, že to je prostě místo, kde jako chci žít. Mm-hmm. Nečekala jsem to absolutně, ale vím to. Byla jsem i v Peru a tam to prostě nebylo tak silný. Já jsem si to i tím, co jsem se jako zažila tu obrovskou přeměnu vlastně v tom Ekvádoru, jsem tam poprvé přijela. Mm-hmm. Už to ve mně. No. Já jsem já procestovala hrozně moc zemí, jako jsem ještě byla v hodně zemích i po tom Ekvádoru a prostě nikde mi není tak jako tam. A máš ještě nějaký, než samozřejmě budeme rozebírat tu velkou transformaci, máš ještě místo, kam bys chtěla, kde třeba cítíš, že tě to táhne? Ne. Nebo do Kanady se chci pojat, ale kvůli přírodě, jasný, ale jinak jasný. Já jako procestovala už tolik zemí, že už upřímně to mám docela za sebou, že už já jsem tykom byla třeba i na těch Galapágách a to je právě kousek od Ekvádoru, kde hodinu tam taky jako prostě je to všechno stejný. Jo, je to stejný. Jako, že ne, je to jako šumava prostě. No to ne, ale prostě už je to tak jako nenatchne jako ten Ekvádor v té džungli. Jasný. Dobře, a ty jsi ta cesta do toho Ekvádoru, dostala si na to nějaký jako prostě tip, lidi ti řekli, hele, tam jeď, tam se ti bude líbit, anebo to byla prostě jedna ze stávek, která ti příjemně překvapila? Ne, já jsem byla dlouhodobě v depresi, hodně jsem brala drogy a jednou jsem tak byla na internetu a najednou mi vyskočila jako ayahuasca, bo se jsem to jako našla. Mm-hmm. A hned jak jsem to vlastně viděla, jak jsem viděla, že to mám postoupit, tak jsem o tom hodně dlouho přemýšlela, protože všichni se zblázním, ale jsem prostě dala na své srdce, protože jsem cítila, že to je moje cesta. A já věděla jsem, že to je moje záchrana, že mi to vytáhne ze všeho a stalo se tak. Mě teda osobně, promiň mi to, mě tohle to hrozně svým způsobem děsí, protože moc se mi líbí tyhle ty jakoby spirituální cesty, já nevím, 5 dní ve tmě. I ta ayahuasca, slyšel jsem o tom už taky dost, ale opět jsi říkal, tak já bych to teda ani náhodou nikdy. Já bych se zblázil. Já 5 dní ve tmě, tak normálně prostě 5 dní biju hlavou o zeď. Když praskne žárovka doma a jsem na záchodě zrovna, tak mám takovou depku docela, za minutu jako. Já mám tmu docela rád, ale prostě 5 dní být ve tmě sám se sebou a se svýma myšlenkama, no, tak to je úplně jakoby bizár. S Daisy Lee se pochopilně k tomuto tématu za chviličku zase vrátíme. Pokud vás to zajímá, a to vás musí zajímat. No ježíš. Tak buďte s náma. A jak se jmenuje pejsek? Sendík. Jak? Sendík. Byl to Sandy, ale je to prý jméno pro holku, takže jsem mu řekla Sendík. Ne, je to chlap jak hora. To je ten Sandy, že to je ta Sandy, no. Sendíku. A je to chlap. Borče. Tak oni si tady pojou Sendíka a přátelé, ahoj všem. Čau. Chtěla bych zahrát Brighter Day, Ben Kristoval, Sára, Jamen. Moc děkuju, Míša. Posíláme a přejem krásný den. Nikam nechoďte. No, kdo je krásný pes? My jsme zpátky, naším dnešním hostem je Daisy Lee, u který probíhá takový jeden velký přerod. Než se dostaneme k té konkrétní jauhasce, kterou jsme tady už trošičku jako naznačili, mě by vlastně zajímalo, jako docela respekt za to, že udělat velkou životní změnu je vždycky náročný, protože jsi zvyklá na něco, na nějakou práci, na nějaký finanční příjem a vlastně jsi obklopená i nějakými přáteli, kteří jsou s tím spojení. Co z tohohle co jsi dělala a už dělat do budoucna nechceš, bylo jako nejtěžší odstřihnout? Tak nejtěžší asi bude odstřihnout celkově ten příjem, protože nebude už tak velký, jako mám teďko, no, ale zase v Ekvádoru toho tolik nepotřebuju a uvědomila jsem si, že ty peníze mě vůbec jako nedělají šťastnou, jsou důležitý a vážím si to, že jsem tu práci mohla dělat, protože díky tomu bych nemohla tady z toho se vlastně splnit, nemohla bych tak vezdit do Ekvádoru, protože to je drahý, ale
mnohem šťastnější je člověk, když má prostě místo, kde je mu dobře. Kde je mu dobře. Cool. Je Ekvádor teda místo, který se stane tvým domovem na spoustu let? Ano, možná já jsem se žena vždy, že se tam najdu. Fakt jo? Já jsem ve svých ceremoniích viděla, že se najdu, že tam budu mít muže a tam budu s nimi rodinu. Ježiš, to je krásný. Jo. Jaký tam jsou chlapy? Asi takhle, nejsou takhle jak my ty tady. Ty si kráváš v koku. Ale jestli... To je cinnamon. To je sladký. To je co? Cinnamon to se dává na to sladký, jak je takový z kořice? To... Jo, z kořice. Tohle je z kořice? Jo. A právě já jsem byla na průzkumu v jednom parku a oni nevím, že to je tohle, to ochrok, to začíná jíst. Okamžitě dneska naběhnu do Teska, všechny tam vyhlásím. To tam není. Skořice v takový ty trubičce? No to asi suší, veď. No je to těžký to zpracovat, tady na tom to je vlastně, no. Hezký. Ta ty zrníčka, nebo co to je, tak to je vlastně za skořice, jo. Tak jsem takhle jedla jest, no. Ty vás skořici nerad. A tam prostě jenom jakhle chodíš a můžeš jíst jakýkoliv les. Jo, utrhnu prostě, si, jo, tak... Utrhneš si, jíš prostě. Musím se rád bachat, co je, abych se tam ještě neotrhl. Slyšela jsi o tom příběhu těch dětí, co se ztratili v té Bolívii? Ty čtyři malí děti, ty jo, jak se tam o sebe starali měsíc? Já sami? Jsem slyšela něco, že... Nějaký letadlo spadlo prostě. Jo, to jsem slyšela. Cože? 13, 8, 4 a 11 měsíců. 40 dní v džungli, přežili. Když to zkrátím, jako tvrdili, že zachránil nějaký jako duch džungle, protože ono i právě jako sníst cokoliv, co se nabízí v té džungli, tak on není automaticky, je spousta jako jedovatých rostlin a tyhle ty děcka dokázaly přežít v džungli. Takže Jižní Amerika je, když máš dobrý mindset, věřím, jako země zaslíbená. Ale o tom si budeme povídat zase za chviličku. Teďka si dáme to, co máte opravdu rádi. Reklamy. Že... Buď hodně. No, malej Sandy už se nás tady dává do latě, už tady nás trošku jakoby brčí. My jsme se totiž Daisy Lee ptali na to, jestli si bere svýho mazlíčka do práce. Řekla ano, občas ano. Takže... V jedné komedii si ten dokonce i zahrál. Tenhle ten pejsek viděl více akce, než my za tři životy. No, než my dva určitě. Každopádně, Daisy, ty jsi tady hlavně kvůli věci, kterou si zažila teda v Ekvádoru. Je to ayahuasca, říkám. Ayahuasca. O co se vlastně jedná? Já mám v hlavě, že to je žába. Vyveďte mě z omylu, je to tak? No není. Ne, žába je pralesnička, pokud se napletu, a ta se volizuje. Prej, taky. No, to spíš jako... Jestli to nevíš. No, to jsou jako jiný metody, ale tady s nima nemám zkušenosti, takže to úplně tady nechci říkat, abych neřekl něco špatně. No, ne, vlastně. Určitě nechceme špatně navádět. Nicméně, je to... Než jsi tam jela, tak co jsi o tom věděla a co tě překvapilo? Tak já jsem tam měla hlavně z toho důvodu, že jsem chtěla přestat s drogama, protože jsem vlastně brala drogy potom už poslední 4 roky každý den. Mm-hmm. Každý den? A jako ráno nebo večer? No nebo... ráno jsem stala, začal jsem dělat nějak čáro. To znamená all day long. No a tak já jsem na tom fungovala, jsem se to spíš dávala už jenom jako ze zvyku, že jsem utíkala od reality, chtěla jsem být hubená, byla jsem už jenom v depresi, a pak jsem přestala zvládat úplně všechno a nedokázala jsem nikam přijít ani včas. Možná dej se k tomu řekni i to B, jako hubená ve smyslu, že pak nemáš potřebu jako jíst. No, asi, že jsem nebo... prostě měl, že no, že ne, přesně tak. Ale no, jako já bych hrozně nerad, aby to kohokoliv jako špatně inspirovalo, kdo chce zhubnout ještě jako do léta. Ne, to ne, není to vůbec dobrý, pak stejně budete mít jojo efekt, takže. Přesně tak. Přesně no, tak. A vlastně... Promiň, tohleto video je 13 týdnů staré. Ano, tady jsem vlastně... Já pro něj jdu, ale já jsem to viděl, ale... Vy jste protože... mu byl sympatický už od začátku, počkejte, já tam jdu. Ať si čeká, byť, Sandy, uděj si to. Promiň, tak dostaneme se k tomu videu. Moje první a dost náročná zkušenost s očistnou rostlinou. Mankaby. Mankaby sača. To teda není ještě ayahuasca. To je ještě něco jiného, to je ještě taková rostlina, kterou mi dali předtím, když jsem šla na ceremonii, abych se pročistila a zažila jsem přitom fakt jako masakr, vracela jsem několik hodin, ale úplně extrémně, myslela jsem, že umřu. To se ale dělá u toho, to vím. No, to ale bylo to fakt, už bych se rozmyslela, aby do toho jako šla znova, protože to bylo fakt síla. A řekni, a je to pro člověka, který má ty špatné, řekněme, zkušenosti s drogama nebo zkušenosti s těma návykovými látkami větší, je to pro něj horší, ta první, ta očistná fáze? Jo, určitě je to horší a člověk si to potom vyžere za to, co udělal. No, buď to nejezdí tam. Ne, ale jako, ale já třeba upřímně jsem zažila fakt jako těžký ceremonie a když jsem jako chtěla, aby to přestalo ten stav, tak druhý den jsem se cítila úplně nádherně. Takže dobře, a ten stav, tahle ta fáze toho očistního procesu, ty jsi říkala, že několik hodin. Mm-hmm. Několik hodin a potom, když to skončí, tak jsi jako unavená, jdeš si lehnout a druhý den, když se probudíš, tak si cítíš fajn? Mm-hmm. Tak ona, když
Ty vcházíš kam teď? Co to je? Vlastně to je ten, to místo na ty ceremonie. Tam se to děje. Viděl jsi to teď, tento prostor? To bylo takový do kruhu, že jo? Různý takový... A tam jsou vlastně takhle jako madrace s kýblem, toaleťákem, polštář, deka. Když se člověk vlastně zvrací, potom aby se mohl třeba vysmrkat nebo jít na záchod a... To se tam děje, že ty lidi kolem tebe mě zvraceli a bylo jim blbě a tak, že jo? Ty krá... Tam asi víc? No, já jsem teda měla i privátní ceremonii, já jsem si připlatila, protože vlastně ty centra to pořádají, takže mají různý termíny a tam vlastně přijde skupina lidí, je tam třeba 10 dnů, až tam ty ceremonie procházejí spolu. Je to důležité, protože jsou nastaveny na stejných energiích. Mm-hmm. Ale já jsem teďkon vlastně nechtěla čekat ty skupiny, jsem zaplatila ty šamany zvlášť. A měla jsem, já sama ceremonie vlastně s šamanem, já jsem šla takhle vlastně 3/4 hodiny do džungle, tam měl takový své centrum někde uprostřed džungle, tam jsem vlastně bydlela, koupala jsem se studený vodě, všechno, jedla jsem tam jenom rejši, zeleninu, polívku, byla jsem plně odřízla bez signálu. Jak dlouho ta situace jako probíhala? Jak dlouho byla s ním v té džungli odříznutá? Tak tady jsem byla týden. No a pak jsem vlastně jela ještě někam jinam, ale tady přímo to bylo v Peru, tady to. Neměla jsi strach? Jsem se jmenuje syna, jsem šaman syna. Neměla jsi strach třeba jako z toho, za prvý z toho týpka? Že ne. Ne, vůbec jo. Já naštěstí jsem potkala člověka, který mě vlastně ke všem těla s tím šamanům, on mě doporučil, protože to bylo jeho učitele a díky tomu jsem vlastně mu vkládala plnou důvěru, takže jsem se o tom měla štěstí. No to si chci zeptat, Izzy, protože ayahuasca je známá podle mě v současné chvíli už prostě po celém světě. Není to Peru, nestává se z toho takový jakoby Disneyland pro turisty, kteří tam jezdí se čistit? Protože těle těch lidí jako už známe i svoji, to jsme říkali, že jich známe docela dost. Tak jak se vybrat vlastně to dobrý? Vlastně ty nám tady potom ukážeš vlastně i tu možnost, jak si zprostředkovat tohleto věc skrze tebe. Jak ale poznáme, že to je to nejlepší možný? Tak je to určitě těma zkušenostma, no, ale jako už bych to třeba poznala, ale lidi, co to jako neznají, tak jako jednoduše nalítnou nějakým lidem, takže je dobrý si třeba zjistit předem od lidí, jak to vlastně na těch ceremoniích má probíhat, aby věděli, co třeba bude špatně, ale taky to člověk pozná tak, když vlastně po ceremonii cítí se úplně špatně, cítí se třeba jako špinavě nebo prostě vysátej energií, protože ty šamani, když jsou jakoby nepraví, tak oni to dělají tak, že zaprý těm lidem dávají hodně ayahuasky, tím jednak prostě dopadnou a potom třeba vlastně z těch lidí berou tu jejich energii. Takže nedávají jim tu svoji, ale berou jim tu energii. Oni vás vlastně očišťují, zpívají, šalvějí vás očišťují a tak a vlastně člověk se potom má cítit dobře, ale když se cítí fakt špatně, tak takhle. Taky ty šamani často zneužívají třeba, že ty holky vlastně dají do nějakých stavů, dají jim moc a vlastně nevědí potom, co dělají a třeba je můžou zneužít. Takže je to jako nebezpečný, ale tak... Odvrácená strana tohle co, ale děkujeme za to, že je tohleto upozornění. My v rozhovoru o ayahuasce s Daisy Lee budeme pokračovat za chviličku, ale teďka budeme plnit přání a to ta hudební. Prosím, zahrajte, takže nevím, jestli jsem volá Rytmus, nebo co mu je, má to tady předplacený. Jo. Prosím, zahrajte Amen, René, Dank, Rytmus, děkuju, Alča. Alčo, posíláme. Paťáku. Přestaň už. Tak, jsme tady, přátelé, Mixer Live, my dva a Daisy Lee, Karolínka. Říká někdo Karolína? Jo, říká, málo lidí. Protože bych už preferovala Karolína, no. No, jo? Takže Kájo. Sypíš. Karolíno, tady máme sestřih Sekvádo. To jsem pila ayahuasku. Tak to není žába, to co volízneš. Vidíš, co to je za vodu? Tam já miluji akvaparky. To je vodopád. To není akvapark, to jsou vodopádky. Akvapark je vodopád, no. No tady to vlastně je sestřih jako z Ekvádoru, kde jsem byla, tady jsme byli s tou skupinou, potom jsem podělala vlastně mimo tu ayahuasku na různý výlety. Hezky. To mám v plánu pak dělat i já, že takhle lidi vemu na různý místa. No a když jsem takhle byla, tak úplně upřímně, že jo, já, ty se chceš teďka odpoutat od té kariéry, co byla. Asi neříkáme, jestli seš nebo nejseš na ní hrdá, to je asi jako jedno. Ale řekneš to těm lidem na rovinu? Řekneš prostě, hele, no, posledních 7 let jsem prostě natáčela porno pro dospělý. Tak věci. Já mám v plánu na tom svém webu vlastně i představit sama sebe svoji minulost, jak jsem se vlastně dostala k ayahuasce, takže nemám v plánu jako právě, že abych si k ním vytvořila vztah a věřím, jak se musím představit jako. A hlavně hodně lidí, co tam přijede, tak mě budou určitě znát, protože se tím dělám i promo, takže se tím tady určitě nebudu. Já, ale není to jako věc, kterou bys jako tajla, já nevím, já nechci za tebe mluvit, ale není určitě jako pornografie věc, kterou bys jako nechtěla přece, jako že to nejde smazat, že jo? Ne. To je tak strašně moc jako vidět, že člověk se nemůže asi za to stydět, ne? To nemáš ne. v sobě. Já jsem s tím prostě smířená, jako já nemám v plánu vůbec to nikdy jako nějak zakrývat. Ale lidi to dělají, proto se mě na to asi jako ptát, že hodně lidí jako jsou takový, jsou nevyrovnaný. Prostě no ono celkově o sexualitě se... Spíš jsem jako myslel, že ten šaman, já nevím, jestli ten pán, což tam s ním
máš fotku, má prostě Instagram, pán, že jo, spíš nemá, ale... Má, jo, má Instagram. Vůbec nic nedává. Jo, takhle, jasně. Já to ještě třeba, jaký lidi se to tam třeba předává, ještě, protože tohle ty šamani, tak už takovýhle nikdy nebudou, protože už i ty jejich synové, tak dneska jsou už ničení to moderní dobu a už taky mají telefony. Mm-hmm. A poslouchej, a to je skvělý téma. Já jsem teďka četl, dočetl nějakou knížku, která se jmenuje prostě Pozornost. Jo. Ten jsem popisuje neuvěřitelný, teďka plácnu, já nejsem si 100% jistý, jaký ten příklad to byl, ale že dříve ti plavci, tihleti domorodní plavci, co jako dokázali, já nevím, z kusu dřeva z kmene vydlabat loď, mm-hmm, tak byli schopní z Havaje doplout bez jakýkoliv navigace, kompasu, všichni byli schopni doplout na Haiti, jo, což je třeba 3000 kilometrů. A prostě říkali, že byli schopní se jako tak nacejtit na, na ty poryvy vln, což je jako nepředstavitelný pro dneska pro nikoho. Jo. Takže vlastně to, co tady popisuješ, je, že opravdu ty staré generace už jako pomaličku jako vymizívávají a je potřeba ty další, ty nový, aby někdo řemeslo předávali, no. No, oni ho předávají, ale už jsou prostě takový, že mají ty telefony, nevyrůstají v té džungli vlastně odmala, protože ty vlastně vyrůstali odmala. Ty neznají vůbec skoro žádný moderní jako věci, když jsem mu ukázala taky ten foťák, co vyfotí fotku. Uděláš fotku, a ti to vyjede, tak to na to koukal, jako co to je. A já si moc vážím těch lidí, že ještě můžu zažít, jsem to ráda, no. Já, tak ty, přesně ty lidi já bych chtěl taky poznat, protože jsou neskažený tím dnešním jako světem. Ale každopádně pojďme se podívat, kde ty budeš přebývat v Ekvádoru, protože to je zajímavé. Tady máme, tak tohle je tvůj nový domov. Ty kráso. Ale mít to na Praze 4, jak to stojí jako raketu, že jo? No jako to, je to slup, no. Přesně, slup jako kráva. V Dejvicích třeba to jako za 20, 100%. To je souhlas, no. Viděla jsi to naživo, byla jsi tam nebo zatím? Ne, já tam teprve pojedu, jo? A mám plán takovej, že hezký. To je jako dům pro 7 lidí, ale budu to sama. Sama. Protože to je strašně levný. Ono to stojí hrozně málo, ten pronájem na měsíc. Já jsem pronájem na měsíc a vlastně jsme tam byli, jak tam budu žít rok. Pronájem se to na rok a mezi tím se postavil svůj dům. A tak konkrétně? Jako fakt, počkej, jako fakt, to je šílený. Karolíně, kolik, dobře, kolik to stojí? Jako na ten měsíc? 11 tisíc. 11 tisíc tam pro... V režii, cože? Vila pro 11 lidí, jo. Počkej. No fakt? No proto to beru... Tak v Praze platí 30 a tady v džungli prostě takovýhle house. No ale takhle, když se na to takhle díváš, těšíš se na to, láká jo, tě to? Jo, hrozně, až tam budu vařit. Vařit? Mhm, a je to vlastně u řeky, to jsem chtěla. A že tam budu, já se hlavně těším na to usínání. Na to usínání vlastně v té džungli, to mi strašně chybí a já to úplně miluju. Nejlíp jako bez střechy. Hezky. Ale tady třeba nejako dělá velký problém jako usínat, protože to je prostě neskutečný, jak jsem tam napojená s tou přírodou. A budu, právě se učím ještě na kajaku teďko. Když to vodička, to vypadá no, to jako fakt čistěnký. A tohle to je sladká nebo slaná? Sladká. To je sladká. To já milu. Mě rozdíš neslaný štípou oči, víš? Já se hrozně potápám. Musíš se spíše otývrat, musíš mít doma zavřený. No to nedělám, jak nevím, kam plavu potom, ne? Pojď. Proto neplav pod vodou, ale nad vodou, Jakube. Ale každopádně, Daisy, tohle je podle mě velký, velký přelom jako v životě. Nebojíš se určitý samoty odříznutí od České republiky, od kámošů, rodiny? Ne. Tak já jsem i tady sama, jako tady zažívám vlastně to, co bych asi jako nedoslova, ale tak tady taky nikoho nemám, tady sama se nikdo jako nestýkám, takže toho se nebojím, no. Nebojíš. Já se nebojím jako ničeho, já se bojím toho, že tam se mnou půjde ten pes, jaký to pro něj bude, protože tam ho štípí nějaký mravenec, já nevím, může se mu... Jako fakt si jenom představit jako divu. No, počkej, a třeba ne, prostě... třeba se z něj stane prostě amazonský gangster, ne? Že to bude mít ošetřovaný ten svůj hůd. Tam ty anakondy vyvěšený sebou jdou. Ty skalpely v týpu se donese. Sedíku. No jako bojím se, že teď na ně budu muset dávat fakt jako mnohem větší pozor. Asi nějaký očkovačky, ne? Mají tady no já ho naočku, ale jako před zvířatem ho jako musím chránit jako... Tady už ho nepustím na ulici, on se běhá sám bez vodítka, tam už to bude jako jiný, no. No jasně. Ale taky se ještě akorát bojím, jaký to tam bude, protože mám zuby jako jenom na 10 let, že se budu všem se pak někam dodělat zuby, nebo jak budu jako starý domorodec. Co to znamená zuby na 10 let? Mám udělaný zuby 10 až 30, no a právě, že mi tam můžou vypadnout všechny, já se budu muset jít jako... prostě udělat, že jo. To je jediný, co mi jako taky, že jo. Ty fakt plánuješ tam odsaď prostě jako nezdrenou? Ty tam fakt chceš se zahnízdit a bojíš se, že za 10 let budeš řešit zubaře? Já už se bál, že za půl roku budu řešit, že chci domů, jako. To vůbec. Já se nebojím. Já nevím, jako já to nemám moc vysvětlit a prostě jsem tak napojená tam. A to je krásný. Já jsem prostě viděla svoje, vlastně když člověk postoupí tu ayahuasku, tak třeba má pár ceremonií a se těží, už mu to dalo to, co potřebuje. Já jsem vlastně měla 19 ceremonií a po té 19. jsem už věděla, co budu mít v životě, jaká je moje cesta, kde mám svoje místo a prostě jsem najednou cítila, že už ji dál nepotřebuju, protože už vím, co vlastně jsem, dostala jsem to, co jsem od nich chtěla.
A jako každý se asi řekne, že mi 25, že za dva roky zmíním jako názor a že budu chtít zpátky nebo budu chtít žít nějaký divoký život, ale já prostě to tak cítím, že už mám té věci za sebou a bude to takhle, že tam umřu. A my ti přejeme, ať je to za dlouho hlavně. A teďko to všechno dá. A to má smysl. Teďko to jako dává všechno smysl, to jsem si jako zažila v životě, tak dává to smysl proč, protože i to, jak jsem napřed strašně, jsem si zažila, tak prostě je to hustý, jako mi všechno dává smysl, že vesmír to jako naplánoval. No, chodí takhle. Jako vy se vrátíte. Tady chodí po Římse, tady. No. Tak. No dobře. Teď jsem to úplně... Měli bychom na píseň, tenhle pořad je o muzice. Ty vaše výrazy teď byly fakt vtipný. Ano, tak jdeme na písničky. Ano. Co tam je? To? Jarda Uhlíř, ne, počkejte. Prosím, Waffle House od Jonas Brothers. Roman, ty budou tady v Praze podle mě, Jonas. Já jsem normálně zamyšlený teďka furt. Teda to. Normálně jsme se tady rozkecali o tom, že skončíme s moderováním, hraním a kdekoliv a prostě půjdeme žít někam jinam. No, no pojedeme s Daisy. Málo kdo to umí, přátelé, málo kdo to umí, ale jestli to někdo umí, je to Daisy Lee pravděpodobně. Kdy bys měla odjet? 20. No, já teďko ležím na měsíc, sama si budu připravovat tady ten svůj nový projekt. A pak se vlastně vrátím a do konce roku se tam ostihu úplně. 20. srpna jedeš připravit velký projekt. Na měsíc. Za měsíc se vrátíš, takže 20. září se vrátíš. 20. až 5. Se vrátíš, jasně. No ale 10. nebo 1. 10. už se plánuje ten spuštění toho projektu. Protože já vlastně ptala tam, jestli to tam budu, tak mám v plánu teďko navštívit různý šamany. A půjdu k ním na ceremonii, abych viděla, jaký to je, jestli to je všechno v pohodě, protože já sice ty šamany, co mám teďko, jsou super, ale oni jsou hrozně zaneprázdněný. Jeden je v Peru a jeden je vlastně v jiném centru a je v food busy, takže já musím mít nějaký nový. Teď jsem se rozhodla, že teďko vlastně naštím nějaký šamany, bude to docela riskantní, že vůbec nevím, do čeho jdu, budu tam sama mít privátní ceremonie a prostě budu prostě džungle, zrovna se vůbec neznám, už to není jako na žádný doporučení, prostě jsem se našla sama přes nějaký lidi nebo přes na internetu. Přejdu tam, postoupím to a pak se s ním vlastně domluvím, že bych s nima chtěla spolupracovat, abych tam vždycky přivedla skupinu lidí, který by chtěli postoupit ayahuasku, potom by tam i bydleli, bylo by jim tam poskytnuto i jídlo. Plus bych teda vlastně, budu vlastně cestovat po Ekvádoru a připravím pro ně takový balíček výletu na různý vodopády, s těma opicema, na nějaký krásný místa, který vlastně potom budu nabízet na internetu. A 1. 10. vlastně spouštím ten projekt, kdy už budou ty termíny, ceny a veškerý ten servis, který můžu nabídnout online. Když se s Jakubem rozhodneme po 1. 10. odjet a zažít to, co jsi zažila ty, to znamená, najdeme tady ty stránky a můžeme se díky tobě opravdu si jako zažít takhle velký jako takovouhle zkušenost. Ty pomůžeš těm lidem to zažít. To je neuvěřitelné. Já právě díky vlastně jsem i... No, dostal jsem takový zkaz, že bych těm lidem vlastně měla tady to všechno předat, protože jsem dobrý důkaz toho, že ta ayahuasca fakt funguje, že to je medicína, že hodně lidí vlastně může najít cestu tady v tom. Takže já vlastně budu provázet tím vším, budu s nimi těma šamanama, budu vlastně s nimi po celou turbu, co oni tam přijedou a první termíny budou vlastně v lednu nebo v únoru, to ještě ty kvěru každou. Já to vlastně budu promovat už hodně dopředu, protože já potřebuju třeba skupinu 12 lidí, vždycky bude 12 lidí maximálně v té skupině, protože nedokážu vlastně jako a oni budou bydlet u tebe v tom baráčku? Ne, ne, to právě bude centrum džungle, kde ty šamani, no to ne, to oni potřebují ty lidi svoje soukromí, potřebují mít svoje chatky, nemůžou spát všichni společně. Ono to z tebe, jak říkáš, jde ven všechno, tak to potřebuje hodně soukromí. Nechtěl bych zvracet vedle kohokoliv. No. To tě je jedno potom. Jo. No ale právě, že ty lidi budou mít svoje chatky v džungli, vlastně v těch centrech, kam já je přivedu a do toho se mě budou znat ty výlety a bude všechno jako zařízený. Ty jsi říkala, že jsi absolvovala hodně těch procedur, ale ta klasická procedura, když tam přijedu, tak to znamená pro mě vlastně teda co? Jakože, na jak dlouho to vlastně je? Celkově. Tak dobrý je postoupit určitě víc ceremonii, nejenom jednu. Takže víckrát se napiju ayahuasca. Vždycky většinou obden se to pije, že jeden den vlastně se pije vždycky večer a pak třeba jeden den pauza. No a vlastně čím víc tím líp, on vlastně to není tak, že jednou si člověk dávno většinou ta první ceremonie je taková slabá, že než se člověk do toho dostane. A až ty další jsou mnohem hlubší. A třeba když ještě člověk jako na nějakých speciálních dietách s rostlinkama, že třeba jí jenom polívky, nějaký, prostě nejí ani maso, vůbec se nebaví, se vůbec se nekouká do očí. Je sám, třeba měsíc v džungli, tak to jsou potom úplně jiný ceremonie. A to já chci právě taky postoupit do budoucna měsíční ceremonie, teda dietu takhle. Hezký. To je to bude hodně náročný, no. A teď se na to cítím, že to zvládnu do budoucna. Dámy a pánové, velké výzvy a Daisy Lee. Ano. Za chvíli jsme zpátky. Nikam neodcházejte.
My jsme zpátky. Daisy Lee nám tady říkala, bavili jsme se tady dlouho o EOHASce, takový očistný proces. Pokud byste ho chtěli absolvovat, tak se brzy dozvíte nějaký termíny, sledujte instagramové věci, co má Daisy Lee. Já jsem si chtěl zeptat, aby mi to neutrhlo myšlenku. Znamená to teďka třeba pro tebe, že když už seš na této očistné cestě, že najednou prostě jako škrtneš všechny takový ty, jak to říct, takový ty neřesti, jako jsou, já nevím, kafe, nebo já nevím, víno, nebo já nevím, cigaretky, nebo já nevím, všechno to jde mluvit prostě. Prostě. Tak víno já alkohol vůbec jako nepiju. Nepila jsi ani? Nikdy? Přijela jsem tam maličko víno, ale jinak jako, já jsem spíš brala druhý. Jasně. Dáte si pivo, ne, já mám. Daleko jde se už nic takovýho, kafe jako je v pohodě. A když jsi tam, tak musíš mít takovou speciální dietu, žádný červený maso, žádný sladký, žádný sex. Žádný sex? To nesmí. A jak dlouho? Měsíc aspoň předtím. A pak vlastně potom, když ti ten šaman očistí, tak ani nesmíš jako měsíc potom. Ale takže třeba jediný, s čím já mám teda upřímně problém, jako cigarety nejsou zakázaný. Samozřejmě to není nic dobrý, ale já třeba s tím, to je jediný, s čím mám jako problém zatím přestat. Nikotin prostě potřebuješ, jako jo. Já jsem už zkoušela, jako jednou na pár dnů jsem přestala, pak jsem chytla první stres, něco a hned. Jo. Ale chci přestat, až tam jako budu žít, tak to prostě tam to nejde, jako kouřit, tam se to fakt jako nehodí. Takže já vím, že přesto, že to jako zvládnu, ale jo, je to trošku těžší. No ale u toho sexu není to takový jako navíc? Není to pro tebe jako pro ex-porno herečku? Je to zbytečný, myslíš, prostě takový, jako netrpíš tím, jako to jsou dva měsíce bez sexu, což asi si nezažila. Já třeba nikdy. Tak ona v tom sexu jako nesmí být vyvrcholení. Super. Počkej, kdo to řek? Šamani. Díky, kluci. Ale, takže já upřímně jako já ani potom jako nemám moc potřebu jako mít, protože já to tak potřebuji lásku, emoce a jako nejsem taková, že s někým jen tak. Ani když jsem doma sama, tak prostě nemám jako, protože mám jako jiný. Jo, a když se tam teda zamiluješ, řekněme, že ti to tam jako nadělí, tak se prostě zamiluješ a přijde ti tam týpek za tebou na proceduru. Mm-hmm. A on nemůže měsíc před ani měsíc po. Nemůžete, no. No a ty jsi, to bude hodně nadrbaný. A ty budeš jako jeho kapitánka. Takže ty mu prostě řekneš, no nemůžeš kam. No, to jsou ty, to prostě musíš. A nebo ho prostě uklidíš tím, tom, můžeš, ale nesmíš vyvrcholit. Ne, to je o tom, že máš právě ten respekt, já jo, chceš jí prostě, víš co má, prostě ty lidi musí být silní, musí to zvládnout, jsou ty zásady. Je fakt, že když už do toho jdeš, tak víš, že tohle je ten jeden bod a respektuješ ho prostě. Lidi prostě preferují tady to, ty všechny pravidla, než abys tam jako užil, oni ne, to prostě vydrží. Jako, když mají ženu, to prostě nic. Tohle já... Já se vidím potají někde za každou... Ani sebekamarádství teda prostě, ani sebekamarádství. To jsem teď myslel. Nemůže, ne. Nic. No tak jako já nevím, je to blbý, jakože lidi tam nezvládnou cigára, můžou prostě cigára a... A my co prostě máme rádi to, no nic. No to ale je by se změnili. Pardon, oni by se změnili trošku myšlení, protože když by se tam byli, by se trošku změnili úplně jako asi jo, no. To je mindset, protože já z toho všimám, že by tady chlapi fakt neřešíte nic jiného než jako tohle. Kájo, promiň. Není to pravda, Karolíno. Karolíno, není to pravda. Narazila jsi na dva úplně jiný lidi než ano, chlapi, to než je zbytek. No tak ale kouky, tak ty tam já všude... Já jsem, že ty budeš víc rozitej, ty budeš víc klidu, no. Ty tam, já jsem to si myslíš, že já jsem víc rozitej než Jakub? Namaste. Za prvý je... Naprosto souhlasím. Ne, no, ale chci říct, ty kluci, ty nemocný kluci, jako tady Vojta, když tam přijedu a ty tam kolem nich běháš v těch plavkách z těch šňůrek. No to já bych tam takhle neběhala, já už se takhle ani neoblíkám tam, to bylo v řece, ale já chodím v tom nějak oblečení. Prostě úplně zahalená. Tak tam jsou všichni jak ty, tam to nikoho ani nenapadne. Tam se nikoho, ne, nikoho ani nenapadne, tam ani po té jako ceremonii vůbec nechceš toho dělat, prostě. A Kajo, poznáš už z těch energií, tak jako, kdo bude problémový pacient? Děkujeme, že jsi dorazila, Karolíno, bylo to hrozně, ne? A je to vidět, že Vojta by měl jet, viď? Já chci, ale pozor, to není já chci. No to je, on chce, ale nevím, jestli to zvládne. He. Spíš ne. Jako chce, no ale... Spíš ne, on je takový... Počkej, v čem, si myslíš, že pohořím? Tak já jsem myslel, že nechceš, jako, nechceš být ze své komfortní zóny. A je to slibotechno ještě. To já ho takhle dobře neznám, to bych ho potřeboval potom trošku díl. Ne, ale mně se líbí, že ty umíš pracovat s těma energiema a úplně to z něj vycítila, jak on to ze sebe vyzařuje, to počuránkovství. Co to pláce? Já ze sebe vyzařuju jedinou věc, že chci já zkusit nový věci v životě. Já jsem hecnout, aby si šel. Tak přátelé, zase se trošku uklidíme, furt jsme v celostátní televizi. Děkujeme našemu dnešnímu hostu. Já upřímně ti přeju, aby ta cesta prostě vyšla. Děkuji. Dle toho, jak si přeješ. Děkuji. Já taky. Dobrý příběh. A už ať ti nikdo neříká Daisy Lee, ti přeju. Ať děkuji. Ať Karolíno, protože si myslím, že si to jako
Ne, zasloužíš, to je debilní slovo, ale jakože prostě to tak má být, přesně tak. Přesně tak. O tom se jednou natočí film, přátelé. A teďka se podíváme na další kluky. Tohle to je Killin, ten borec vedle něj vůbec netuším. Mějte se krásně. Děkujeme. Děkujeme. Díky, že jste s náma byli. Ahoj. Buďte i příště.